tři, čtyři. Voda dobrá, voda dobrá, voda dobrá, voděnka. Voda dobrá, voda dobrá, voda dobrá, voděnka. Je výborná, je prostě výborná. Z kohoutku je nejlepší, prostě jediná. Voda dobrá, voda dobrá, voda dobrá, voděnka. Voda dobrá, voda dobrá, voda dobrá, voděnka. Je výborná, je prostě výborná. Z kohoutku je nejlepší, prostě jediná.